chvilce, protože náš přenos má končit za 3/4 hodiny, to toho ještě stihneme, včetně pohledu snad na oštěpaře a také na 15 stovku dorostenců dost a dost. Na 15 stovka, pardon, ta už věřila, už budeme vyhlašovat 15 stovku dorostenců, pokud stihneme. Takže tohle je poslední běžecká disciplína dne. Opakuji znovu, nastupují do tohoto finále, včetně nadějí pro české barvy, v osobě Matěje Krska v 8. dráze, od první dráhy Markej Itálie, Purola Finsko, včera bronzový na stovku, Larsson Švédsko, včera stříbrný na stovku, Kadestal Švédsko, Efoloko Velká Británie, Severní Irsko, Schleuchner Německo, Retamal Španělsko a Matěj Krsek v dráze číslo 8. Za chvilku bude Matěj Krsek představován, tak uvidíme, jak na něj publikum, jenom z řad závodníků, páč jiné tam být nesmí, zareaguje. Tak jsme slyšeli, jak to na Matěje Krska zareagovalo, je tam hodně, vidíte ty vlejky vlevo nahoře, budou dostávat závodníci vítr dozad teď v té zatáčce, ale otázkou je, co to udělá v rovince, až tam to přece jenom zkresluje tribuna. A ve výšce, jak řekl Merlos, tak Nikitin skočili 216 a celá medailová trojka se posouvá na další postupnou výšku 218 cm, což už je a tak na evropské maximum, protože 216 cm měl Adonijos Merlos skočeno jako vedoucí muž evropských tabulek dorostenců. Teď se k němu dostali Mihota, který měl 215, a také Nikitin, který měl do dneška skočeno jen 208, takže série osobních rekordů. Ale teď už 200. Markej, Purola, Larsson, Kedestal, Efoloko, Schleuchner, Retamal a Krsek. Matěj Krsek v 8. dráze, takže se podívejme, jak to celé výborně tam vypadá. Kasper Kedestal, Švéd, a teď nastupuje Efoloko. Efoloko vyhraje. Efoloko, Kedestal a Retamal na 3. místě. Krsek nějaké 6., 7. místo. Já si myslím, že Johna Efoloko byl tím, kdo tam byl o chloupeček dřív, ale počkejme si na ten oficiální verdikt, který se může objevit za chviličku. Matěj Krsek, který měl také ty zdravotní potíže a také musel ztratit spoustu energie a spoustu sil. V 8. dráze měl nezáviděníhodnou pozici, protože pochopitelně neměl přehled o tom, co se děje za ním. Takže svěřenec trenérky Hany Větrovcové jste pokladno. ...21.15, vítězný čas, a že by to byl tedy opravdu potvrzen Johna Efoloko, to by byl, je to tak, Matěj Krsek 7. za 21.69, Efoloko 21.15, stříbro Kadestal 21.18 a bronz Španěl za 21.24. Je to pro Británii 3. zlatá medaile na tomto šampionátu, pro Švédsko 2. stříbro a pro Španělsko 3. bronzová medaile. No a Matěj Krsek tou 7. pozicí určitě nesklamal. Co nesklamal? Je to vlastně v této chvíli nejlépe se umístivší muž, protože se dostal před Viléma Stráského i Jakuba Hežu, kteří byli 8. Takže Matěj Krsek, náš nejlepší reprezentant na tomto šampionátu do této chvíle. Opakují časy, Johna Efoloko, Velká Británie 21.15,
Kasper Kadestál 21-18.